Čauzi lidi, tu je Killer. Vítejte ve hře Daisy. Dneska tu nejsem Lukestárem, protože někam odjel, nevím kam, na 3 dny, vrátí se ve střelu. Takže asi 2 díly budu bez něho. Teď se nacházím zrovna ve Vysotě. To je takový panelákový město. Vidíte? Býval tady to asi před asi 2 měsícema ještě bývala hrozná zóna, kde se tady furt střílelo. A teď už je to nic, tady už se to nic, nikdo nechodí ani. Na boltu se ještě chodí, ale sem ne. Se na tohle se už úplně vykašlali. Já už jsem trošku nalutěnej. Ano. Mám Mosina bez nábojů. Už ho mám skoro od začátku, prostě se mi nepodařilo najít ani jeden náboj do Mosina. Mám tady vytávce 11. Jestli jsem zabil hráče. To jsem ho čoda. Papa. No, jdeme. Tady jsou nějaký prášky, ty se vezmu, včera jsem dostal docela ráno. Lukestar se za mě obětoval. Oživil mě. Obvázal a pak schytal nakonec zadu. Se kvůli mě obětovával. Tak jsem se snažil najít defibrillátor, který jsem nakonec zašel. Ale on se dal předtím respawn. Protože už jsem prolezl jsem všechno a pak někde ve Vysotě najdu defibrillátor. To jsou zrunovaný tyhle to. Ty. A jsou Pristine. Dobrý. Já bych potřeboval fakt aspoň jeden náboj. Fakt byl úplně ultra šťastný za ten blbý náboj. Tankerhead. A tu se 75 nábojový zásobník. Nechci. Stejně mám syna. A hledám lidi do klanu. Teda do klanu. Jestli chcete, tak co mi přidejte na Steam a napište. Já vám můj Steam napíšu v popisku videa. A nabírám jenom 3 hráče, takže jako už to asi možná bude plný, jako nevím, ale prostě chci, aby nás bylo víc teď, protože nechci tady chodit, nechci, aby jsme byli jenom 2, aby jsme měli nějakou podporu, něco jako. Já bych to tady asi stříhnul, než se dostanu do dalšího města, takže zatím čau. Aha, tak dobrý, no, nejde mi stříhnout tady bandicamem zrovna, no, tak to je kruté. Jo, no, bandicam, zase pohoda, ale nestříhnutelný. Jo, vlastně já jsem se to dával na jinou. Takže já se vám ozývám z menšího střihu, který jsem tady musel štourat do bandicamu asi 1 minutu. Když zjistil, že to fakt chci střihnout, takže jsme v tom druhém městě. V druhém panelákovém městě jsme tady. Tady jeden zombík nás i hned přivítal, takže já různě škodně, aby mě tady neobtěžoval. Si těším, až tady bude auta. Nebo aspoň kolo. Cokoliv, čím se bude dát jezdit. Už je to otravuje. Tady chodit jako největší idiot na světě. Tohle ani nepřeskočí, pane bože, to je příšerný. Já potřebuji jeden náboj. Pane bože, ty.
Předtím, když jsem toho Mosina neměl, měl jsem AKčku, tak jsem viděl všude náboj do Mosina. Ale ani jeden do AKčka. Teď se tam objevil další zásobník 75 nábojů, jak jste viděli. Ale teď prostě, to kdybych chtěl, měl AKčko, tak to nikdy nenajdu. To je prostě zákon schválnosti. Teda když to nepotřebujete, tak je to všude. Hele. Nic. Tady něco? Jaký náboj? Ne, to není náboj. Tak láhev. Škodovka. Hezky botičky se mi líbí, ty botičky. Vás bych si k ní vzal. Kdyby se mi tyhle hnusný ukazovaly, tak bych je klidně vyměnil. Jo, vlastně. Jsem si teď docela dost ztratil zase. To je příšerný se mnou. Jsem na serveru, je tu jen pár lidí. Je to český. Je tu 5 lidí, no. Beze mě. Takže, jako, asi dost malá šance, kdyby se mi potkal, tak mám štěstí a hned když smažit tady superovou 1911. To má zrovna takovou superovou lepku na sebe, to Line Grave Edition. Myslím, že se nejsem hydrátet. Dal jsem mu celý 2 láhve z kantýny, já jsem tak 4 litry vypil a prostě zase třeba chlastat. Co to je za šílence? Šopíky. Ník bych mohl, nebo občas třeba náboj nějaký. Takže se kouknu sem. Tady se dělají detaily z kasou. Lucifer, Remingtonka. Nejhorší zbraň v téhle hře, tohle ani nezabije na ránu do hlavy. Tohle omráčí jenom. Ten Sporter 22 a ještě MBPS. To si zase ani nedá zabít, já nevím. Si dám papričku. Je tady banán, sebou tahám, takže si dáme banán. Tady mi střelili noh a mě rozstřílí tady crunching chips. Ale kompas v každém tom, v každém balení. Nikdy se znova nestratí, jej. Jdeme. Tady nic se uděje, jdeme dál. Nic. Jako vypadá to docela jako do velkou do město, když tady vidíte takovýhle hnusný komunistický paneláky, jako. Tak je to good. Ale s tím jako barevným popracováním si trošku mohli pohrát, no. Modrý, šedý, modrý, no to bylo
příšer. Zombík. Já padně hlavně zezadu. Já tu nejsem. Ale on si váš zombík dokonce nevšímá, ty vole. Dokud není takhle, dokud nejste 3 centiáky od něj. Co mi nevědělo, že se zombík vždycky všimnul. Když jsem třeba plazat, tak šel i hned. Po mně, jako nezájem. Přes elektrozávod, to je plný zombíků. Nikdo tam nebyl, žádný zombíci jenom. To jsem se proplazil přes celý elektrozávod, bez jednoho zombíka jsem neměl zbraň. Půl hodiny tam plazím. No to byla teda nejzábavnější věc, kterou jsem kdy mohl dělat. To jsem se radši měl zabít. Jen prášku. 18, ale vás nechci teď. Asi žeru ještě teď. Si vezmu do úschovy. Tak, lahvička je pryč. Lahvička vitamínu je pryč. Tak si vezmu tady tu a jdem. Yes, znova, takže další patro. Čistá zbraň. Atlas bipod. Nevím, proč nejde už zase, proč nejde přidělat na mocina. Mám velký panelák, co jdeme. Já se tady jdu, kde se něco dokáže spavnout. Teď se často spavne nějaká zbraň, no. Takovýho. Pochybím, že tady najdu nějaký náboj. Rodu svíkanej. Tady najdu brukovice a rozportera další náboj. Tu brukovici používá Baťužek. Tu brukovici používá málo kdo a sportera. To je zbytečný. To je úplně zbytečný dosedek. S tím se dokážete pak svalit hodit do bezvědomí a začít znovu mlátit rukou. To je účinnější, protože sport je snad. Kompas. Kalhoty. Krámhle, tady jsou pro mě, ty jsou do revolveru. Nic. A prostě nic. Tady není prostě. To nic, kdyby tady bylo, tak by to bylo good. Ale tady prostě nic není. Tady nic. Bože. Jdu račety. Žgrinda. Žlutá žgrinda, nově svěží příchutě. Malina, citron, cola loka. Jak je to v téhle hře cola loka? A tady jsou jenom nepříklady. Citronová 30 rublů a malinová 30 rublů. Špatné místo. Tak já to tady střihnu a jsem se do Černogorska. Tak já už jsem tady teda v Černogorsku. Jsem na staveništi. Tady na okraji. Tamhle je to nabouraný letadlo. Což je docela hezký. Že tam něco, až je to aspoň něčím zajímavý je. Tady vyleze po schodech.
se vylezem po schodech. Google to tady je. Jenom jsem tady našel konce F4, štěstí jak prase. Tady co válí nějaký baťužek. Bych docela šest než za hunting backpack, ale to je tak malá šance, že se něco takového spawne, že to je extra. Už je po mně zombík, už je u mě. Tak se o ně postaráme tady. Ej, pojď, fight zona. Fight zone. Kde seš? Tady nebudu jako, že tady to mezi potřebujovat, ne? Nezajímáš. Padej dolů. Se na co jsem došel tady ještě. Kdyby tady byl Lustra, tak bych mu řekl, že mi se bere krev zrovna. Protože tady mám plný heal a jsem se mohl udělat krev, abych vždycky nechodil jako bez krve na jednu ránu od čeho. A vůbec nevím, jestli se mám na tu balotu zrovna vrátit, když mi nás včera skoro zabili. A Rockstar se pro mě obětoval teda, no. Když mi dával epinefrin na bandáž. Bandáž mi nemusel dávat, aby jsem se zvednul sám ještě. Ideálně. Prostě, víte, já mám taky štěstí. Že vždycky trefí. Asi úplně samhle. Tam zrovna tam, jenom tam, prostě, že mi to dokáže ubrat. Všude okolo mám vestu, helmu, všechno a v té době jsem měl ještě helmu. Ty víte, krásně nenačné textury. Ano, to je příklad DayZka, co se tady furt děje, než ty textury. Protože jsi mi zase něco rozbil naštěstí. Jo. Nic. Mám pepitka. Si vezmu. Jsem sebou. Defibrátor. Mám sedla. No, tak jsem asi to dá věci. A je pepitka by se sem měla už. Ještě ne. To je přes celý. Sakra. Ale nechci jim tak. Spůl sama už nejde. A to asi tak. Prostě je pěpitku. A to. Green scope. Co to je? Co to je? Bože. Už to normálně nemůžu. A musím do MP5 jsou ty, ne? 9 mm náboje, tak by to tam mělo, ne? Tak, co zkusím dát chamber. Jo, hele, I have chambered. Vejdu se to. Zrovna to můžu vyzkoušet. Jo, budu tady chodit za tím nábojem. Jo. A to by byla ta docela good zbraň, jako. Jestli jako už máte ten zásun, tak už můžete napáchat škody, když máte jako myslím jako já. Tak je to docela dobrá zbraň pro snajpera, tam blízko. A něco taky. A něco taky malýho, zase mu vyjde do inventaře, ne ještě jak. Může mít pistolku nebo M5, ale jako M5, když ji najde, má za sobě, tak jasná volba. Ale 9 mm náboje se vládí snad všude. Zkouknu, jak dlouho nahrávám, tak já vám tady hodím střih. Takže nahrávám 19 minut, už bych to tady asi pomalu mohl ukončit, ale nevím, no. Je to byl takový spíš ukazovací díl, jak všechno můžete najít a takhle, když to třeba nemáte jazyko, tak vás to třeba bude zajímat. Ale Bayonet, SKS-ko. Jako mě to docela už zajímá, to tady lučím, beru všechno. Pak vyhazuju, když něco nepotřebuji. Tak je to pak prohodím tím, co nepotřebuji a tak, no a pak to vyhodím.
Takže se ještě kouknem do hasičské stanice a tam to ukončím. Chci vám něco hlásit, nějaký díly, když to ještě nebylo ke Star, abyste něco měli, nějaký přísun nějakých videí. A se nabral nějaký sledovatele, odběratele a lajky. Abych něco měl. Bože, kolik vás tu je? Na tu radnici se dá vylízt po trubce, jo, tak, ale to vám ukazovat zrovna nebudu, protože tu nejsme dva a nemáme kdo hlídat záda, kdyby byli zombíci dole. Aha, teď jsou tady dva. Se to lagují, tahle hra se laguje jenom, když to nepotřebujete, takže zombíci, lag. A vidíte, ještě po smrti ten zombík dokáže trefit, to je logika hry týdle. Jak bíduju, já vím. Než myself. Doufám, že tam teď běhnu do té hasičské stanice, jako největší idiot. Bože. Ty vidíte idioci, tyhle, idiotismus plný přímým přenosů. Zašel si vypil můj telefon, jako slabá baterka. Ty mě nezajímáš. Ještě nepotřebuje jako budík. Hospoda. Sorry, to. Kolik je tu hráčů? Ty ještě míň, ne? Teď jo, předtím tady byly, předtím tady bylo 5, teď už jsou jenom 4, tak to je good. Jako fakt potřeba nějaký návoje, jo, to bych byl fakt jako šťastný, jo, docela, ale ne, prostě nechce. Robí prostě nechce dát jenom nový náboj. Srky mě nezajímají. Tohle je uniform jacket, ale ty se mi zrovna hodíš. Ty mi rozbili listu při zásahu, tak to si vezmu. Tak, Kengorka měla tady uniform jacket, tak. Teď to dobře udělali, no, ale tady nějaký kulek nebo co? 9 mm Browning? Tady nějaký kulomet už 40 nebo co? Nevím ani. Proč je Browning je kulomet? Myslím, že na tanky, ale tak co, můžeš si ho vzít do ruky. Tak se ulíz na žebřík. Já se kouknu nahoru, tam se občas taky vyskytne nějaký náboj. Asi by tam mohly být moc náboje, když je to vysoko. Teď mě někdo sundá, no tak to bude veselost.
velký loot, úplně extra loot for me. Takže si jdem, ty se docela blbý. Takže si myslíš, že jsem někde jinde. A možná budu čel po někom jinému. Aha, tak nejsou blbý. Už to nejde, bylo z 3000. Aha, oni se ještě přidvalají kámoš, no tak. Vlastně teď mám zabít tyhle. Když vlastně nejde skoro. No, a to mi, jak to já mi udělal, tak já mi jako trefil. Ne, jako další zombík, a co? No, 6. To bych si zombíka zažaloval, že jich je moc. To bych jim řekl, jako je vás moc, teď běžte pryč, pak vás zabiju. Takhle se většinou lidi už nikdy nedočkají. Ale pouta. Pouta na použití na 3 sekundy. Když je rozbije. Žík, ten by jsem si mohl vzít. Na nějakou krabičku. Ale ten je rozbitej, to bych měl s tím psat tak, že bych to nežral nikdy. Tak já to tady ukončím, takže dejte odběr, like a palec nahoru a nezapomeňte, že nabírám lidi do klanu. Takže čau.